konci. To, čo by sme vám predstaviť mohli, je nová kniha. A myslím, že Martin by nám mohol poslať potom aj kolové, tak vás ako ste chcel dovolíšovať. A zároveň téma dnešnej prednášky o teologický obrad do nejakej miery nadvezuje aj na obsah knihy, takže je to aj taký teaser na knihu. Nestor, je tvoje. Ďakujem moc krát. Dnešní přednáška bude takovou zkouškou na jinou přednášku, kterou budu mít asi za týden. A tahle ta knížka Antropologové v pasti je o tom, o co se nejvíc zajímám, a to je filozofie společenských věd. Vlastně to, co se mi povedlo, teda, že od tohoto prosince jsem členem redakční rady časopisu Philosophy of Social Sciences a zároveň teda to spojuje můj zájem z těch společenských věd najedně o kulturní antropologii a historii. Jsem členem Britské královské antropologické společnosti a v té knížce se můžete dozvědět o tom, jakým způsobem se vlastně vyvíjela něco, čemu říkám, vlastně teoretický apartheid, to je společenské vědy zvlášť oproti přírodním vědám, kdy vlastně se pokoušeli přírodní vědy úplně vyloučit ze svého zkoumání. A návrh, že stavím se za naturalismus, to znamená návrh, jak takový teoretický apartheid překonat. Z poslední kapitoly přepracované je článek, který vyjde v časopise Anthropological Theory, už by měl být online každým okamžikem, a vlastně to je revidovaná verze. Verze je tam. A to, co vám dneska budu povídat, tak to je vlastně obsahem dalšího článku, který by měl být v časopise právě Philosophy of Social Sciences. Tak o čem se vám budu dneska snažit přesvědčit? Vysvětlím vám, co je to ontologický obrat v kulturní antropologii pro ty, kteří se s ním ještě neseznámili. Řeknu vám něco o antropologické verzi Moorova paradoxu, které předpokládám, které soudím, že je základ motivace těch, kteří se hlásí k ontologickému obratu. Pokusím se vám nastínit, jak si myslím, že by bylo možné ten Moorův paradox, antropologickou verzi odstranit, a to tak, abychom se nedostávali mimo vědu, protože základem téma argumentace je to, že ontologický obrat vlastně se postupně stává, postupně jako se zbavuje vědeckosti a dochází tam vlastně k teoretickému poklesu. A naznačím, proč by se podle mého názoru by se ten ontologický obrat měl stát nějakou teorií středního dosahu v rámci jiných částí velmi progresivních a poslední dekád, naopak jako teoreticky robustnějších, a to jsou kulturně evoluční vědy. To různé typy věd, které vlastně Catherine Driscoll nazvala právě jako kulturně evoluční vědy, a tak jako ten název se ujal a člověk teorie těchto videí. Tak mě to tak, ontologický obrat. O ontologickém obratu jsme s Markem Resjordem napsali článek v roce asi 2013, kdy jsem se s ním seznámil v Cambridge. V teoretické rovině v kulturní antropologii existují dvě skupiny badatelů, kteří se hlásí k ontologickému obratu. Ta první jsou žáci Edwina Adnera, a ty se pojí v Oxfordské škole, a o nich já nebudu hovořit, protože u nich je to vlastně něco, co nezaznamenalo nějaký velký ani problém, ani velký ohlas. A druhá je tradičně to napětí mezi Oxfordem a Cambridge, tak ta druhá škola se opírá hlavně o práci antropologa Vevejra de Castra a jeho studentů, a většina z těch studentů se rekrutovala právě z univerzity v Cambridge. Základem pro ustavení tohoto směru, který oni sami nazvali jako ontologický obrat, bylo setkání na univerzitě v Manchesteru. A co vlastně nejen o tom nového?
Oni tvrdí, že starší přístup, a v tom starším přístupu vždycky mají na mysli symbolickou antropologii nebo kognitivní antropologii, předpokládá, že to je jeden svět, existuje množství kultur a to množství kultur reprezentuje ten svět jediným způsobem. Oni naopak tvrdí, že tenhle ten předpoklad musíme vyloučit, protože je nějak důvodce založen na epistemologickém a ontologickém obratu západu. My musíme bez předpokladu k tomu přistupovat a musíme nějakým způsobem jako uzávorkovat západní ontologii. Důležité je, že nepoužívají slovo ontologie tak, jak jsme zvyklí ve filozofii, a trošku si to vlastně upravili. Pod ontologií oni myslí něco takového jako intuitivní metafyziku domorodců. To znamená to, co považují za reálné, co se jim nějakým způsobem spojuje, co určuje nějaké jako základní parametry jejich světa. Tady máme vlastně tady máme základní, tohleto je Viviero de Castro a tady je knížka Ontological Term, která vyšla v roce 2017, tak nově. A tady jsou původní práce a tady máme to, co znamená ten problém s reprezentací. Takže v ontologickém obratu se ale mezi tím, protože se strhla velká kritika, tak můžeme tam pozorovat něco, co mu říká právě teoretický ústup. Původně ohlašovali, máme tady nový obrat, všichni antropologové by se měli přidat na naši víru v pozorách. Po kritice říkali, ono to vlastně jako není úplně, to vlastně není úplně nový směr, nový obrat, je to spíš hlavně metodologie. Držme se toho jako čistě metodologie a to v posledních vydáních právě ten představitel Martin Holbrát píše, ono to vlastně vůbec jako není ani metodologie. A vlastně my nemůžeme na to aplikovat žádná kritéria kromě estetických. To znamená, to, co dělá antropolog a to, co dělá etnograf, je něco, co nemůžeme měřit, nemůžeme na to uplatit žádná kritéria správnosti. Jediná kritéria jsou estetická. To znamená, stejně jako když píšete povídku, jestli vás to baví nebo nebaví, tak to jsou vlastně kritéria, která by se na to měla uplatit. Podle mě to je fatálně špatně, ale je to přístup, který mají ontologisté spojený i s dalšími proudy v antropologii, kteří sdílejí stejnou metafyziku. Já se za chvilku pokusím ukázat, jakou metafyziku sdílejí. A tahle ta metafyzika jako devastovala antropologii a etnografii od 80. let do dnes. Má to i hmatatelné projevy, například na Stanfordu se antropologové tak dokrvavá pohádali, že se katedra rozpadla a založili se dvě na sobě nezávislé katedry. Jedna, která trvá pořád na kritériích správnosti a chce dělat antropologii jakožto vědu, a ta druhá, která je založena na metafyzice, ta budu o ní mluvit jako postmoderní. Tenhle ten obrázek je vlastně, tady máte Indky z Indie, tady máte americké indiány. Tohle to je něco, co se nelíbí právě po tomhle směru, a to je reprezentace toho jiného, jak to používají, jiného na západě, jakým způsobem to zachycujeme. A tohle to navíc, jako tvrdí, tohle to je prostě uměle poskládaný obrázek, který přímo ukazuje imperialismus, který stojí za jakoukoliv vědou, najmě za etnografii a kulturní antropologu. Oni dokonce dneska byste už ani nenašli, že by používali slovo američtí indiáni, vytvořili úplně nové politicky korektní slovo Henry Indians, a jejich studie jsou teda Henry Indians. Tak. Příklad, jakým způsobem chtějí postupovat. Když teda si vzmete starší antropologii, v tomto případě jeden z Pričáda, tak zjistíte, že píše o Nuerovi, máme africký kmen. A Nuerové tvrdí mezi jiným, že dvojčata jsou ptáci. Když mluví o světě kolem sobě, když se narazíte na dvojčata, tak neřeknou blížence, řeknou, jsou to ptáci. No, tady máme teda Nuery, kde byste je našli v původní oblasti. A antropolog se samozřejmě ptá, vy byste se zeptali, jak musí Nuerové přemýšlet
Aby jim z toho vyšlo, že dvojčata jsou ptáci, že prostě dvojčata a ptáci jsou identiční. Když to ontologisté se chtějí ptát jinak a chtějí, jak vypadá svět, ve kterém dvojčata jsou ptáky. A tímhle s tím se chtějí vyhnout myšlence kulturního relativismu, chtějí se vyhnout multikulturalismu a chtějí budovat něco, čemu říkají multinaturalismus. Takže říkají ne, že mám jeden svět a různé formy, ale existuje tady pluralita světu. A ty světy jsou teda nesrovnatelné, nesouměřitelné. Tak, mám dojem, domnívám se, že zatím stojí něco takového jako antropologická verze Moorova paradoxů a jaký teda antropologové řeší. Ta terénní zkušenost má vždycky podobu, myslím si, tohoto toho typu paradoxu, protože jak vypadal ten Moorův paradox v originále? Moor tvrdil, že můžeme říct něco takového, jak prší, ale nevěřím, že prší. V krbu hoří oheň, ale já nevěřím, že v krbu hoří oheň. To znamená, že to má dvě části, je pravda, že P, ale nevěřím, že P. Proč je to paradox? No, Wittgenstein píše Moorovi, že teda objevil něco skutečně zásadního, protože to může být pravdivé, je to nějakým způsobem logicky konzistentní a není to očividně kontradiktorické podle těch stoupenců, podle těch filozofů, kteří se tímhle s tím paradoxem zabývají. Zkouší to řešit různým způsobem, jestli je přesvědčení a podobně. Antropologická verze vypadá následujícím způsobem. Přijdeme k někomu, který nám sdělí, že to uhrano, a my jsme nuceni nějak s ním souhlasit. Prostě všechno mluví proto, že to, co nám říká, že je pravda, že nám lže, to znamená, že víme, je teda pravda, že si to uhrano, ale zároveň já nevěřím, že si bylo uhrano, protože pro mě uhranutí neexistuje jako vysvětlení toho, co se kolem nás děje. Tak tady máte, tady máte obrázek mě s jedním z největších čarodějů v Ugandě s Javinem Ukwayou, který je takový v jednom takovém utajeném šrajinu, kterém se pořádá takový staré rituál. Tak, ten právě mi vykládal o tom, jaké to uhranutí vlastně je a jak je to skutečně jako závažná záležitost. A když si rozdělíme teda tu antropologickou verzi, kulturní antropologickou verzi Moorového paradoxu, tak uvidíme, co s tím ontologisté dělají. Ontologisté vlastně, když dáme vedle sebe ty dvě věty, tak oni bezvýhradně přijímají tu první část věty. Ten, kdo říká, že se uhranou dvojčata jsou ptáci, a naprosto souhlasím. A já nevěřím, že zbyl uhranout to odmítají. Z těch důvodů, že říkají, že to je přesně ta asymetrie, kterou tam vnáší člověk ze západu, dává tomu přednost, protože je vlastně vlastně tady prosazuje ten kulturní, tady se prosazuje svůj kulturní imperialismus a to je prostě nemravné, nemorální a musíme se toho zbavit. Za tímhle tím jejich řešením existují následující metafyzické předpoklady, které jsou společné vlastně s postmodernou. Postmoderna sice ve filozofii a to není asi žádné téma, pár přednášek jsme to tomu na fakultě věnovali, ale pro někoho to vlastně není vůbec nějaká velká výzva. Ale v ostatních disciplínách, společenskovědních disciplínách, to teprve nabíhá. To, co co filozofé proberou a odhodí, tak má zpoždění nějakých 10-20 let. A žáci těch profesorů, kteří probírali něco důležitého, se tak dostávají do svého období, kdy jsou vlastně kariérně tvůrčí. A tady nastupují právě antropologové, kteří tehdy slyšeli postmodernu, četli Lyotarda a ostatní jako Foucaulta jako hlavní četbu a přijali to zcela vážně. Ta metafyzické předpoklady stojící za postmodernou jsou následující. Realita je naskrz naše konstrukce. To znamená všechno. Cokoliv řekneme, že patří k biologické součásti, cokoliv budeme mluvit o jakýkoliv projevech, které bychom označili za danost, tak všechno je konstruováno. Racionalita není nic, čím bychom se měli vážit.
vážně zabývat, protože je stejně tak konstruovaná. A racionalita vlastně je skrytá moc. Tady cítíme Foucaulta, že my, jakmile chceme po někom, aby byl racionální, chceme ho nás ním podřídit našim pravidlům, je tam skrytá moc uplatňovaná na druhých. Západ je imperialistický a antropologové se musí stát aktivisty ve prospěch utlačovat. Riveros de Castro dokonce říká kill the West, to zabijte Západ a už se nemůže dočkat, až teda Západ bude mrtv. Tady v tomhle snově je skrytá ještě další věc, totiž já už jsem říkal na konferenci, co jsme měli, že vlastně postmodernisté jsou většinou zklamaní marxisté. V tomto případě to platí, jedná se o lidi, kteří vlastně souhlasili s marxismem a marxismus je zklamal, protože žádné z jeho předpovědí se nestalo pravdivým a tak s tím přijeli postmoderní nihilismus, toho slova smyslu, že předtím to teda byl imperialismus a jeho propaganda, teď vlastně ta propaganda ideologie falešná ideologie versus teda pravdivé poznání. Dneska je jenom falešná ideologie, jinými slovy, mocí konstruovaný diskurs, který vlastně prolíná všechno kolem nás skrz na skrz. Tak tohle to je samozřejmě, nebo domnívám se, že tohle je neudržitelná záležitost a že by ji měli ontologisté odmítnout. Tohle ty předpoklady totiž vedou přesně k tomu vědeckému sestupu, protože jakmile je přímo, tak to znamená, že nemohou uplatňovat žádná racionální kritéria, že když je ustoupí i z myšlenky metodologie a že vlastně jediné, co říkají, že zůstávají estetická kritéria, psát se musí aktivisticky ve prospěchu osvobození, teda bez osvobození a zlepšení situace domorodců. To je, navíc je to ještě i sebe vyvracející se, není to ani úplně teorie, nedá se tohle udržet jako teorie, ten problém, který se tam ještě objevuje, který je další. Antropologie vzniká ve 30. letech, se ustavuje jako dualistická a historicky odmítá teda tu biologickou část. Z těch důvodů, že součástí biologie jsou tedy přesvědčení, která souvisí s determinismem a s rasovou teorií. Boas na jedné straně, Durkheim, oba dva to prostě plánovitě odmítají a mají teda k tomu v téhle se době dobré důvody. Tato představa se ale drží dál. Ale antropologové tvrdí, i tihleti antropologové tvrdí, že žádný dualismus neexistuje, ale zároveň ho sami dodržují, protože cokoliv jim namítnete a řeknete, že proto existují dobré důvody, protože existují poznatky, které máme z přírodních věd, tak řeknou, že ty poznatky z přírodních věd jsou konstruované a teda nemají pro ně platnost. Takže na jednu stranu popírají dualismus a na druhou stranu ho sami udržují, protože tímhletí pánem vzniká vlastně představa, která je naprosto imunní jakýmkoliv námitkám. Nelze podle mého názoru nic jiného dělat, než opustit. Jakou máme možnost? Jestli existuje možnost, jak se vyhnout úrovu paradoxu, aniž bychom se dostali mimo věr. Tak když se podíváme zpátky na tu jejich motivaci, kterou jsem zestručnil a do antropologické verze úrovu paradoxu, byl si uhranou, právě věřím, že jsi byl uhranou, tak to je vlastně paradox, který vzniká u mě. Vzniká právě jenom pro antropologa a vzniká tehdy, když dáme vedle sebe dva výroky, které souvisí s odlišením kontextu. Takováhle představa nikdy nevznikne automaticky, ale je vidět tehdy, když se pokoušíme srovnat výpověď kohokoliv, třeba Krejčího ve Vídni, s řidičem Buda, to je ten šílený taxík, který jako Buda je nejtypičtějším taxíkem v celé subsaharské Africe, protože se tam nedodržují žádná dopravní pravidla. To znamená, každý se pokouší dostat na své místo bez ohledu na ostatní, tím pádem se absolutně blokuje doprava, to, co byste uvedli za 10 minut, 12 na 3 hodiny. A mezi tím jako v šílené rychlosti se prohání tyhle laciné indické mopedy, na kterých tady vidíte tři osoby, ale viděl jsem na nich kozu a svazky slepic a prostě i rakev teda. A s tím se prostě projíždí.
projíždí teda tě, mezi těma škvírama, mezi těmi zablokovanými vozy. A když teda antropologisté předpokládají, že něco takového jako skutečná realita neexistuje, protože že teorie nelze srovnávat, protože všechno kolem nás je konstruované. Když se na to podíváme teda z neopragmatického hlediska, tak je samozřejmě neudržitelná představa, protože i kdybychom chtěli popřít existenci gravitačním zákonům, tak skokem nám můžeme asi ověřit, že výsledky budou odpovídat tomu, jak bychom to dokázali vyjádřit prostřednictvím Newtonových zákonů nebo právě gravitačního zákonu. To znamená, že teorie lze nějakým způsobem srovnávat, a to proto, protože svět nám klade odpor. My samozřejmě teorie vybudujeme pro odlišné věci. Když bychom chtěli teda v Ugandě pustit památku mrtvého předka, tak k tomu budeme potřebovat něco jiného, než když budeme chtít operovat srdce. Proto vznikají dva typy teda teorií. Důležitou otázkou je, bylo to srovnání, kdy si spočívá na základě toho, k čemu budeme tu teorii potřebovat. A zároveň jsou ještě nutné si připomenout důsledky, které z těch teorií plynou. Ontologisté tvrdí, že je potřebí skočit teda do té první části odpovědi, a jejich motivace je etická, protože tím se dostávají do problémů, protože nám mohou narazit na samotné novorodce, kteří budou tvrdit něco, s čím by oni sami nechtěli souhlasit, protože to nepřipomíná jejich etickou motivaci. Něco podobného vlastně namítal Rorty proti právě už práci Vieira de Castra, a tento ve své přednášce vlastně odmítnul. On říkal, co když existuje nějaký amazonský nacista, Vieiro říká, žádný amazonský nacista není horší než kapitalista a jako vědec. Ale když bychom to chtěli, jenomže proti tomu mluví etnografická fakta. Tady jsou vlastně plná příkladů, které nejsou tak humánní a tak idealizované, jak by to chtěli právě ontologisté. Když se v Bagandě, když máte Ugandu, tak tady kolem Kampaly, je Buganda, to je tradiční království. Když se jich zeptáte, co si myslí o jednotlivých sousedech, tady je z Ankole, takže Baňankole, co si jim myslí, tak řeknou, že jsou to prostě lidé, kteří jsou horší než opice. Prostě než paviáni. Prostě vůbec neumí myslet, pavián se zaslouží větší ochranu, neumí pracovat systematicky a jsou černější, což je zajímavá věc, jsou černější než Buganďané. A Buganďané říkají, jak jsou černí, tak i černá je jejich duše. Tady máme xenofobní a rasistické názory v plném plánu, a kdybychom chtěli přijmout ten ontologický obrat, tak bychom studovali tuhle oblast, tak museli tvrdit, že teda existují kuňonkové, kteří jsou teda horší než paviány. Což bychom samozřejmě nechtěli. Ta antropologická verze Horova paradoxu zmizí tedy tehdy, když si uvědomíme, že jde o dva výroky z odlišných kontextů a že ty kontexty vlastně souvisí s překladem a s tím, že se pokoušíme vědy, které zkoumáme na tom místě, dát do nějakého celku, který překládáme do vědecké teorie. Jakmile to překládáme, děláme to proto, abychom pochopili dobře chování a jednání lidí, a děláme to proto, abychom zvýšili naše poznání sama sebe, ale i pro ostatní. Ten rozpor, který tam vzniká, je umělý, když to vypadá, že to je vlastně, že jsou to výroky na jedné rovině. Domnívám se ale, že jediná záchrana, nebo jedna z mála záchran pro ontologický obrat v současnosti spočívá v tom, že se právě svých metafyzických předpokladů zbaví. A to tehdy, když třeba přijme představu, že by se mohlo stát nějakým středním, nějakou metodou středního dosahu, v rámci, dejme tomu, těch kulturně emočních. Přiznám se, že tady není úplně nutnost
a proč by zrovna si měla vybrat kulturně emoční vědy. Ani kulturně emoční vědy nemají úplně jakoby primárně zájem na tom, proč spolupracovat s ontologisty. Ten kontrast, nebo to, proč jsem si vybral tyhle dva příklady, protože představují největší kontrast. Kulturně emoční vědy jsou postaveny na klasické představě, teda představě přístupu a zkoumání přírody s návazností na přírodní vědy a snaží se do toho vlastně zapojit do toho právě myšlenku evoluce, která dlouhodobu v tomhle případě chyběla. Ale jsou tam výhody, domnívám se, na straně ontologistů, které by mohly kulturně evoluční vědy úspěšně využít. Ti ontologisté nejsou jako úplně marní, oni mají velké, se nedostanou do všeobecnou rovinu a nejsou teda aktivisty, tak mají velmi dobrý cit pro to, jak postřehnout něco, co je zajímavé pro kulturně emoční vědy a co třeba stojí pod hlavičkou lidové folk ontologie, lidové ontologie, těch folk názorů, protože jsou v tomhle velmi pečlivý a dávají si pozor na to, aby teda zvýšili ten kontrast oproti našim zkoumání. Jak už jsem říkal, ty kulturně emoční vědy se snaží o spojení společensko-vědních problémů a přírodních věd. Co je jejich chyba? No, v čem spočívají jejich nedostatky? Jo, víme díky nim už velmi mnoho, ale pořád ještě je to málo. Já jsem si vlastně tady zapomněl jsem si zmínit základní literatuře, kterou vlastně si můžete prostudovat, kdybyste se o tyto způsob myšlení zajímali, tak je to not by genes alone, jo, nejen geny. Explaining Culture od Dana Sperbera, knížka teda Secret of Our Success, která je jedna z těch nejdůležitějších roce 17 a úplně jako, myslím si, ten rok vyšla knížka od Pascala Boyeho Minds Make Societies, což jsou práce, které jsou postaveny, nebo patřily by mezi tento vědecký přístup. Mají velmi zajímavé makromodely, to znamená, ta jejich vlastně to modelování koevoluce, kultury a genetiky, duální dědičnosti je velmi zajímavé. Jsou velmi zajímavé na té mikroúrovni, protože jak Sperber třeba, tak Boye, je to spojení teda těch kognitivních věd a dalších přístupů, je hodně o lidské mysli. Ale v čem se mi zdá, při znalosti etnografických výzkumů, v čem se mi zdá, že pokulhávají, jsou přesně ty místa, kde etnograf zpracovává konkrétní materiál. Protože když si čtete tyhle ty práce, tak jsou velmi zajímavé pro pochopení celých teda této vývoje revoluce anebo pro pochopení naší kognice, ale vypadá vás tam z toho konkrétní etnografická realita, kterou by to mohli doplnit právě ontologisté. Ale protože mají tu výhodu, že nejsou zatíženi tím, že by jako chtěli aktivně přispět k těm modelům, tak by mohli vlastně zároveň být takovým lakmusovým papírkem pro to, jestli ty modely, jestli se to vědou, všechno v pořádku. Ontologisté mají samozřejmě určitě přístupu předsudek. Za prvé teda se jim zdá, že kulturně emoční vědy jsou založené, jak se říká, tradičně založené, takže jsou vlastně kolonizační v jejich představách. No, vysvětlování znamená kolonizace jiného, protože teda svůj základ opírají o racionální a vědecké vysvětlení. Pokud opustíme ale metafyziku postmoderní, tak to není žádný problém. Prostě vědu máme jakožto nejlepší nástroj pro to, jak vysvětlovat, a nemusíme s tím spojovat žádnou představu kolonizace druhých. Vytýkají dualismus kultury a přírody, ale to je další neplatná námitka, protože kulturně evoluční disciplíny dávno myšlenku tohohle dualismu překonaly. Zdá se jim, že vlastně na tom, že ten dualismus neplatí právě, to je založení, ve kterém pracují s
třeba s kulturně genetickou evolucí nebo s duální dědičností vlastně vypovídá o tom, že to je to, že to je to ty problémy, které se nám dávno překonat. Říkal jsem, že teda chybí dobrá střední teorie a tady by právě mohli nastoupit ontologisté. A mohli by teda zvýšit naše poznání a rozšířit imaginaci. Proč? Prostě protože tady existuje v kulturně evolučních vědách existuje jeden zádrhel. Ono, když si čtete ty práce, tak se zdá být, že všechno je v pořádku a jednotlivé etnografické příklady, které využívají, že teda jasně dokladují, dokumentují jejich teorie. Problém je, z které databáze ono čerpají. Oni vybírají aktivně z takzvané HRAF, Human Relation Area Files. Ta vypadá následujícím způsobem. Je to databáze, která vznikla tuším na Univerzitě v Yale v roce 1945. Založil ji etnograf Murdoch. A problém je, že je založená funkcionalisticky. To znamená, že chce ukázat, jak jednotlivé sociální, jak jednotlivá sociální faktory na tomu, jakou funkci mají pro celou kulturu, anebo v jakém vztahu jsou ostatní částem. A ty kulturně evoluční přístupy a přistupují přesně ze stejného paradigmatu zkoumání etnografického materiálu. To znamená, že tady může ten závěr může spočívat v tom, v té databáze jsou příklady, které jsou teoreticky předpojaté, dostali se tam ty, které neodpovídaly tomu funkcionálnímu pojetí. No, takže je tam riziko, že jim všechno funguje jenom do té míry, dokavať teda vybírají staré databáze. Samotní kulturní evolucionisté si jsou toho v současnosti vědomí. Ta kritika přišla už v roce 2012. Scott Patron vlastně kritizoval tyhle přístupy s tímhletím způsobem. A oni na to zareagovali dvakrát. Za prvé zahájili vlastní etnografické výzkumy, takže dneska většina těch kulturně evolučních vědců už není jenom teoretiky, ale zapojuje se aktivně do etnografických výzkumů, na základě kterých teda provádí i kognitivní experimenty. Loni ve spolupráci i s Brněnskou univerzitou, s Levinou, probíhal třeba výzkum na Mauriciu. A tam se tyhle ty věci zkoumají. A za druhé se pokouší dát dohromady alternativní databáze. Ta databáze se jmenuje teďkom z DRH, vypadá takhle. A hlavní roli tam mají vědci z Univerzity ve Vancouveru. A problém je, tady máte teda takovouhle, co mají kriterii, kdokoliv z vás se může do tohohle za finanční odměnu tohohle projektu připojit. Jakmile jste experti na jakoukoliv část kultury, tak můžete zpracovat vlastně tu část, na kterou jste experti, zaslat do téhle z té databáze, takový nějakou recenzi a revizi a bude zařazena do tohohle celosvětové databáze. Takže cílem je vytvořit lepší databázy, kterou bychom měli k dispozici, které byly všechny etnografické příklady, co možná nejvíc. Prostě je to hodně soustředěné na náboženství, protože v tom hrají důležitou roli i ti, kteří se pokouší dát dohromady evoluční chápání náboženství s celkově chápání s vývojem kultury a s evolučním modelem. Problém je, že to do jisté míry vůbec nenahrazuje tu původní databázi, protože i sami autoři tomu říkají, že to bude dirheim s daty. To znamená, že zakládají to na teoretické práci Emila Durkheima. A zase teda jde o to, že by se pokoušeli budovat databázi s předmětem nějakého funkcionalismu, což principiálně nemusí být špatně, ale funkcionalismus má teoretické problémy. A myslím si, že ta úloha od těch ontologistů, kdyby se zbavili toho pochopitelného nervonu, metafyziky, by mohla spočívat v tom, že by mohla být dobrým korektivem pro takto cíl.
cíleně budované databáze. Oni nebudou chtít, ale myslím si, jak je znám, tak nebudou chtít, ale tím pádem je čeká teda smrt, kterou sami ohlásili. Tak, já už se blížím k závěru, protože jsem skončil daleko dřív, než jsem měl omezený čas. Takže budeme mít větší čas na debatu. Tak, domnívám se, že teda v případě ontologického opravdu je důležité ocenit jejich vlastně motivaci, která je etická a která vyplývá z antropologické verze modelu paradoxu. A ten paradox ale řeší ontologisté specifickým způsobem, a to tak, že vlastně souhlasí s tou částí, která je na straně domorodců a absolutně z toho vypouští pozici, ke které je vede kultura, kterou máme kolem sebe. Tím se zavádí sami do teoretické izolace na základě těch předpokladů a vyvádí se z vědy. Jestliže se takových teoretických předpokladů zbavíme, metafyzických předpokladů zbavíme, tak zachráníme teda v tom, mám se ontologický obrat, který se může stát na tou teorii středního rozsahu, který může doplňovat snahy o porozumění evoluce. Tak. A myslím, že je ode mě dneska všechno. Děkuji vám za pozornost. Připomínku tým studentům, kteří jsou zapísaní na LMS jako na predmet, že si musí zapísat po skončení LMS. A můžeme začít. Máme nějaké otázky? Petr? Tak chtěl bych za to, jak ty přesně teda fungovaly, ty konkrétické informační data, jako toho listu, jak by mohly vlastně fungovat, jako to je toho středního dosahu, kdyby to fungovalo tak, že by ty ontologisté, kteří poskytli ten detailní popis etnografický ontologie určitého společnosti jak jmené, a pak by ho převzali ti kulturně vůční jako teoretici a testovali by na něm ty své modely. A není jako ten problém třeba v tom, že v těch jejich etnografických datech už jako nějakým způsobem se projektují právě ty předpoklady metafyzické, které jste představoval, jestli opravdu není lepší cesta opravdu začít jako s tím výzkumem. Můžou něco nabídnout? Já myslím, že můžou, protože já jsem tam říkal, když se díváme na tu práci Vivianne Kasta, tak on má takhle ty velké, jako tu aktivistickou část, ale pak když jde do těch podrobných a chce být symetrický, chce jako odstranit asymetrie vysvětlování. Asymetrie spočívá v tom modelu paradoxu, a převádíme to na náš způsob vysvětlení, že nejsme spokojní s magií, hledáme nějaký alternativní způsob vysvětlení třetí osoby. A když ale jdeme jakoby do detailů, to, co on vykládá, tak je schopný se do krve pohádat, co přesně ten člověk v reálu viděl. To je věc, která je rozporuplná na jejich straně. A když teda popisuje, co popisuje, a snaží se říct, tohle to přesně ten člověk viděl, a když chce být přesný, co v tom místě viděl, tak musí dbát dobře na kontext. Tak tam prostě má ten postup, který je srovnatelný s vědeckým základem jakéhokoliv etnografického výzkumu. Takže tam si myslím, že by to mohlo být využitelné. Samozřejmě, že jakékoliv vědecké bádání je zatížené nějakými předpoklady. To není problém, protože věda se neustále má tu schopnost se neustále opravovat právě v té diskuzi. Jo? Já si myslím, že oni by mohli doplnit přesně v těch drobných popisech to, co my považujeme, nebo co evolucionisté považují za folk ontologii a podobně. A nejzajímavější by byly ty příklady, které by nekorespondovaly s jejich modely. A tam by šlo o to, že by bylo potřeba vždycky v tomhle případě zkusit nějaký opakovaný výzkum, jo, který by mohl tu otázku rozřešit. Ne, že by antropologové byli skvělí v opakovaných výzkumech, ve smyslu, že by to definitivně rozřešili. Jestli si dějin antropologie vzpomínáte,
Meadová udělala výzkum na Samoáve, ve které vlastně říkala, že sexuální výchova dívek na Samoáve vypadá úplně jinak než na západě. Derek Freeman, australský antropolog, zopakoval ten výzkum, zjistil, že Meadová se šeredně pletla, že to bylo způsobeno teda ne jako nějak úmyslně, ale hlavně třeba jako neznalosti jejího jazyka. Rozhořel se teda boj, ale ten boj, ten teoretický spor trvá do dneška. Jsou skalní přívrženci Meadové, kteří se zase jakoby člení k té interpretativistické tézi antropologie. Ale víceméně existuje nějakási větší míra spory na tom, že ten Derek Freeman ukázal na meze Meadové výzkum. Takže myslím si, že by ta, jako jich ta primární nastartovanost proti třeba funkcionalismu, jako dívat se na věci funkcionálního hlediska, mohla být užitečná, protože bychom mohli provádět kontrolní výzkumy přesně tam, kde to nesouhlasí s tou představou evoluce, že by to mohlo přinést to nové poznání. No, je to návrh, samozřejmě, že to nemusí vůbec fungovat. Já si myslím, že hlavní problém bude v tom, jak je znám, tak se vůbec o tom nebudou chtít bavit. Co pak ten Viverius de Castro, ten se vůbec nebude bavit, to je revolucionář par excellence. A Martin Holubrat a Peter Pedersen, ty si myslím, že budou ochotní vést diskuzi, ale nejsem si jistý, jestli ze svých pozic sledují. Kdyby vás zajímaly stanoviska těch antropologů, tak jsou shromážděny kolem časopisu HAU. HAU je polenecký výraz, který se vypůjčil pro svůj časopis, na kterém se tyhle ty názory pokouší prezentovat. Teď jsem se asi zapovídal, nevím, jestli jsem zodpověděl vaše otázky. Mě ještě právě zajímalo, jako jsou nějaké případy právě toho, že by třeba ty autoři spojení s tou tradicí kvůli genom a kultury třeba odkazovali na nějaké grafické data, nebo jestli čistě používají tu databázi, kterou se tam zmiňoval, která je nasáhla právě všichni. No, ty dvě skupiny spolu nekomunikují. Jo, nekomunikují a vlastně se vzájemně doposud jakoby je tam takový napětí, jako bývá mezi kontinentální filozofií a filozofií analytickou. To znamená, že jedna strana se dělá legraci z té druhé na neoficiálních, při neoficiálních příležitostech. Jo? A jsem zapomněl to jeho jméno, a který jako je stoupencem té kulturně evolucionistické vědy, tak ten prostě čte příklady z těch etnografických prací, jakože mu to nedává smysl, protože to je jako zatížené poslovným žargonem. A ze strany těch kontrolistů je spíš jako zuřivý útok, jo. Z jedné strany se spíš dělá legraci z té druhé, ta druhá je jako spíš jakoby úporná v tom, jak se ukázat, že vědecký přístup etnografie je vlastně čirý imperialismus, nebo neoimperialismus. Ale nevyužívají své práce nijak. Dobrý, Jarda? Já vám pár takových poznámek otázek na okraji, úplně na okraji. Jedna věc je, já jsem tady před dvěma rokama mluvil o té knížce Napoleona Chagnona. Jo, to je to. Že to je jako vlastně to s tím, co myslí, tam jsem si jako poprvé uvědomil, že tam se vytváří takovýto hnutí, který vlastně ne, že nechci dělat vědu, ale nechce vlastně nějak moc jako dělat jako poznání, ale spíš jako dělat něco, co je prospěšného pro ty lidi a tak, že jo, což je samozřejmě na jedné straně chválihodné, na druhé straně otázka, jestli to má co dělat jako na těch katedrách a tak, že jo. No. Celá katedra v Bergenu, třeba v Norsku, celá katedra antropologie dneska právě o tom, nebo v tomhle tom slova smyslu aktivistická. A ty dokonce není jenom problém, že chtějí pomáhat těm lidem, no, a dělají to často jakoby způsobem, který jasně nám připomíná z naší paměti, nám připomíná sociální inženýrství minulého režimu. Ale ještě ke všemu chtějí limitovat poznání, které by nepřispívalo k tomu aktivismu. To znamená, že jako by chtějí přispět tomu novorodému obyvatelstvu a když o něm řeknete něco špatného, tak tvrdí, že by to nemělo vůbec jako vyjít na světlo.
Ten Napoleon Charmant si měl problém, protože u Janovou psal o tom, že jsou agresivní, tak vlastně proti němu vznikla ohromná nevůle, dokonce snaha vyloučit ho z antropologického společenství. Teď v poslední době jeden z historiků teda publikoval článek historiografickou etnografii, který píše, jak to vypadá s kolonialismem, jako historie kolonialismu. A jenom tam říká, že prostě na kolonialismu nebylo úplně všechno špatně. Dopadlo to tak, že musel odjet na sabatiku a musel se stáhnout z katedry, protože byl vlastně předmětem osobních útoků a bylo vyhrožováno jemu i rodině ze strany levicových aktivistů. A on na vlastní žádost ten článek stáhnul z časopisu. Takže to je prostě jako ten aktivismus skutečně jako vybíjí. Protože to je aktivismus, který jako nepřistupuje na racionalitu a racionalitu vidí jako násilí na vás chápané, tak oni se prostě nechtějí bavit, jo? Prostě jejich aktivita spočívá v tom, že prostě křičí a snaží se přerušit přehnat přednášku nebo jakým způsobem, protože v tom vidí jako... Je to jakoby způsob boje, pro ně je performativní. Nepřistupují na dialog, protože přistoupit na dialog znamená souhlasit s pravidly, která jsou poučením jako násilí. Jestli u nás bude říkat, že jsme násilníci, tak chtěl bych. ale chci se zeptat, to je opravdu jenom takový, jako když mluvil o těch Vojdově Čepcanovi, o tyhle ty partie, říkal, že jim tam chybí nějaká taková ta prostřední teorie, nějaká ta reálná etnografická práce. Já jsem úplně nepochopil, proč jako říkal, to by mohli dodat ty zastánci toho ontologického obratu. Já jsem to chápal tak, že prostě tyhle ty věci dělají jako různý lidi a část z nich prostě k tomu přidává ten ontologický obrat. A to zrovna tyhle ty by měly. Protože jsou soustředění, se trošku se zabývají, oni povýšili na realitu něco, co je přesně zajímavé pro teda ty evoluční vědy, to je právě to zachycení toho, těch intuicí, jako folk kategorií. No. A protože jsou na to tak jakoby soustředění a protože nemají za sebou, jako dávají si pozor na to, aby tam nemnesli ten funkcionál, aby mohli být ještě, ale není tak žádná. Ale to znamená, že teda oni dělají nějaký zajímavý věci. Dělají, jakoby, no. Nejsou všichni jako úplně agresivní, ten peder se na tyhle jsou, jakoby, to jsou milí lidé, ale spousta jako spíš těch studentů. Ale ten reálný etnografický výzkum je v tomhle ohledu zajímavý. Jakmile do toho vkládají ten žargon, tak jakmile se snaží vlastně popsat, vyhnout se třeba kategorizování, nebo si vůbec myšlenku kategorii. Tak. To znamená, že to je jako nějaký spektrum lidí od nějakých úplných aktivistů jenom, až po nějaký věce přes nějaký přechodný stavě. Jo. A jsou součástí, ty otrovisté nejsou, protože s tou aktivistickou antropologií je spousta aktivistických antropologií, část je vyloženě marxistická, menší část zaujímá jiní otrovisté. Ještě si můžu jednu věc, jak můžeš mluvit o tom budou paradoxu, já tomu rozumím, ale připadá mně, že já jako, kdybych někde tam někoho zkoumal, takže ta jako forma, v které já bych si to prezentoval, by nebylo, je pravda, že prší, ale nevěřím, že prší, ale prezentoval bych to ve formě, ten člověk je upřímně přesvědčen, že prší, ale já nevěřím, že prší. Určitě by to jako nebyl ten paradox tam jako nějak, k tomu přibývá to, že se nutím do toho, aby to, co volné jako tvrdí, abych považoval za pravdu. Mm-hmm. A to ale souvisí s tím antropologickým přístupem, protože všichni antropologové jsou nabádáni, aby se vyhnuli etnocentrismu. Jo, dobře. A tím pádem ten paradox vzniká a moje námitka je, že vzniká volné a etnocentrismu se nemůže úplně vyhnout. Dobře. Dává to smysl? Dává, jo. Ja mám tiež otázku. No. Tento smer, ktorý takže výrazne chce podporovať domáce kultúry a útočí na všetko zvonka, či sa nedá ľahko zneužiť.
tak ako sa dá ako politická korektnosť veľmi ľahko zneužiť, napríklad akože Disney, keď spravil film Black Panther, myslím, tak už akože sa odzývajú hlasy, že to spravil len kvôli tomu, lebo vedel, že tam zarobí peniaze, lebo nikto to nebude kritizovať, lebo sa každý bude báť. Mm-hmm. Takže či takým spôsobom sa nedajú zneužiť aj tieto smery, napríklad. No. Ak povedia, že my zabijame Labour Party, lebo je to súčasťou našej kultúry a potom síce predávame kože, ale tak ako je súčasťou našej kultúry zabijame Labour Party, tak proste ako oni povedia, áno, zabijame Labour Party, lebo to je súčasťou kultúry. Úplne súhlasím, je zneužiteľný ve dvoch smeroch. Za prvé, že sa proste vymyká racionalita, myslím si, že racionalita je ako dôležitou součástí naší kultury a myslím, proste máme okamžitě problémy. Jak se dostáváme mimo racionalitu, dostáváme se zpátky do nějaké osvícenecké kultury, kdy jsme ve skupinách a sdílíme kulturu jako nějakou pronikavou moudrost, takových hegeliánských kultury, tedy politické kultury. A druhé, tohle je přesně ten problém stejného rázu, jak jsem říkal, i s tím, jakože domorodci si myslí o těch sousedech, že jsou horší než opice. Úplně stejně a stejným způsobem to využívají v politické rovině, to využívá třeba Čína, takhle argumentuje, říká, netvrďte nám nic o lidských právech, lidská práva jsou konstrukt západu, my tady máme konfuciánskou kulturu, o tom nic nevíme a nechceme o tom slyšet. Jo, tak naprosto přesně. Jo? A v tomhle si přesně myslím, že a slovo, jakoby, to, co říkáš, já samozřejmě v tomhle momentu jakoby slovo neopragmatického pohledu navazuju, jak teda teď na svém se mi zdá velmi dobrá ta knižka od Tertáčin, ale hlavně teda na Jakuba Peregrina, korifeje místní filozofie, tak v tomhle případě si myslím, že prostě my nemůžeme být úplně nebýt etnocentričtí, protože těžko můžeme jako couvnout z lidských práv, z racionality a podobně a tvrdit, že nějaká část jako chování, jakože zavíjení těch propadů je prostě ekologická záležitost. No, prostě to je, to se dostane mimo naše kategorie, které by nám přeslo by nám podávat smysl. Filip měl otázku, takže nevím, máš. No tak nějakou vzhledem k tomu, že všechny ty otázky jsou spíš tak zatím poznámky souhlasný, tak budu asi dělat advokáta diabola, jako napadá mě to strašně moc, ale bohužel to nejsem schopný úplně všechno dobře sformulovat a máme hodně času, tak se pak ještě těm věcem vrátím. Mě do toho strašně napadají prostě paralely s problémem, jak pochopit prostě svět, který má jen ostatní zvířata. Jo, což souvisí třeba s tím pojmem umeltu a tak dále. A prostě mně přijde, že v té biologii se vlastně sformovaly dva přístupy. Oba dva bych označil klidně za vědecký. A prostě ta jedna podoba vědy, etologie, tak spočívala v tom, že prostě jdeš do terénu, nějak s těma zvířatama interaguješ, hodně pozoruješ a snažíš se popsat něco z jejich sociálního života a pak to prostě nějak jako zpřístupním ostatním lidem, aby nějak měli aspoň přibližný pochopení, jak ty zvířata obejmají ten svůj prostor. Jo, tohle zakladatelka vlastně primatologie, teďka ctěná dáma. Děkuju. Jo, tak to je přesně ta dáma, která prostě nepotřebovala se hádat, jak je to prostě s teorií, já nevím, přenosu genů do další generace, spojení genetický plus nějakých těch, já nevím, způsobů zajišťování potravy, používání nástrojů, ona to prostě popisovala. No a na druhou stranu máme právě teoretický přístupy, do značné míry, ale to trošku jako provokace, ale klidně bych tam zařadil takové ty věci kolem Thomase, kterým jde prostě hlavně o teorii. Jo a pak jako z pohledu těch etologů, některé ty věci, co se tam píšou o těch šimpanzích, tak hlavně jsou
já bych řekl, takovou jako ilustrací k té teorii, o kterou jde prostě především. No, ale teď podle mě obě tady ty dvě věci jsou vědou. A jako tak, jak ty jsi o tom mluvil, tak to prostě vypadá, že ty CES mají nějakou dobrou teorii, tak jako fyzikové mají prostě spolehlivou teorii na gravitaci. Takže prostě v těch sociálních vědách máme nějaký soubor teorií, který jako opravdu musíme brát vážně, že představují nějaký hodně dobrý popis. A tohle já si právě myslím, že takhle jako není. Jo, kvůli tomu jsou ty obrovské nejistoty vůbec, že v těch sociálních vědách jako už dlouhodobě, že žádná prostě teorie z těch sociálních věd se právě nikdy nekvalifikovala takovou silou jako ve fyzice, nepodejme tomu i v biologii. Takže jo, když se prostě řekne, že když ať je to ontologista nebo příslušník nějakého domorodýho etnika, když prostě neakceptuje sílu západní vědy, která se prokázala například na tom, že když skočíš z okna, tak se rozbiješ podle Newtonova gravitačního zákona, tak si myslím, že to prostě není dobrý argument, protože to, o co jde těm ontologistům, je primárně svět myslí. No? A prostě pro svět myslí takhle dobrý teorie nemáme. Já jsem si to úplně pochopil, ale to je přijde, že zrovna, jako teď samozřejmě, že každý, kdo skočí z okna, tak si rozbije nos. Nemusíme pro to mít žádnou teorii. No. Problém je, nebo výhoda toho, že to dokážeme zachytit gravitační teorii, je to, že to právě dokážeme učinit součástí poznání, která jako zahrnuje víc věcí, než jenom individuální schopnosti. Ty kulturně, ty CRS modely jsou pro mě v protikladu proti těm ontologistům díky tomu, že se stávají jako robustnější a přesvědčivější díky tomu, že usilují o spojení těch humanitních věd nebo společenských věd s těmi přírodními a tím, že propojují právě evoluční myšlení s tím společenskovědním a ukazují, ve kterých vlastně částech bychom mohli poznání učinit součástí toho celku. Takže mě tenhle ten samozřejmě, tohle je předpoklad, který je pro mě vlastně jako takový normativ. No? Že se mi, nelíbí se mi stav společenských vědních disciplin takových, kde jde o jednotlivé, o izolované popisy, které nedávají žádný smysl. A mám za to, že společenské vědy v té části, která se k tomu nehlásí, připomínají předdarwinovskou biologii. Předdarwinovská biologie, která byla schopná vlastně spousty popisů, robustní popisy, ale nijak nesoustažné. Od barev jednotlivých druhů až po jejich sledování jejich života. Ale bez toho, aniž by je dokázala dát do nějakého širšího rámce. V tomto případě přijde, že ty CRS jednak s tím kognitivním průvodem, že jsou teda schopny i některé věci ověřit, zpětně testovat, jestli jako jsou pořádku nebo nejsou, plus teda připojení toho evolučního modelu tak dávají, tak vlastně mi přijde, že jsou tou výhodou, která umožňuje to propojení těch vědních věcí. Nikdy, nebo je část teoretiků společenských věd, která říká, ale stejně to vždycky zůstane na té úrovni těch makromodelů a mikromodelů. Tu střední část nebudeme schopni udělat nikdy jinak, než tak, jak to dělá sociologie od třeba Mertonových dob. A to jsou ty takzvané ty, právě ty teorie středního dosahu, jako je sebe naplňující se proroctví, anebo teorie sebe naplňující se proroctví a nevím, u nich je víc, ale tak teď se není na žádný moment. A mi přijde, že
že by šlo, nebo mým cílem je, nebo myslím si, že by mohlo jít vytvořit ty teorie středního rozsahu tak, aby nebyly, aby stále mimo, aby byly nějak kompatibilní s tou evolučně, kulturně evolučně vědou. Jako mým, tam je to nám jasně, mě prostě jde o to, aby se to takhle propojilo. Jo, mně to přijde, že to je jako, že by to může poskytnout velmi výhodu. Může se ukázat, že to nebude. A když to bude, tak to poskytne výhodu, protože naše poznání se stane rovnější. Jo, já jsem volal na chleba. Já jsem se chtěl zeptat, že podle mě měl Filip dobrý postřeh, že někdo by mohl nabít dojmu, vlastně z toho, co jste říkal, že existují dva způsoby, jak zkoumat cizí světy, nebo ontologisti by řekli cizí ontologie, že jsou dva způsoby. Že jeden je racionální, vědecký, a že druhý je iracionální, nevědecký. Ale podle mě v zásadě ten spor je o asymetrickou mezeru a asymetrickou. Vy přece nechcete říct, že ta asymetrická je iracionální a nevědecká. Ne, asymetrická je v pořádku. Symetrická. No tak bláho, jo, pardon, musím to spát. Takže vy chcete říct, že ta symetrická, já jsem původně chtěl říct, že vy chcete teda říct, že ta symetrická je nevědecká a iracionální. Jo, protože a dokonce se projevuje tak, že po té kritice oni sami říkají, musíme na to uplatnit jenom, můžeme na to uplatňovat jenom estetická kritéria. Tím, to je v pořádku, jako my můžeme mít projevy kultury, které nejsou součástí vědy a uplatňovat na ně pouze estetická kritéria. A prostě to není věda, že? To je prostě, to se antropologie mění v cestopis. Cestopis není špatně, poezie, nic takového, ale prostě to nepřispívá k poznání. A já že, mám pocit, že ty ontologisté mají dvě šance. Že ty interpretativistický proudy v antropologii taky nepomůže to zavědecký. No ne, protože tam prostě, protože já to v té knižce mám dána taky, protože tam prostě chybí prostě zřejmá kritéria pro to, abychom uznali, jestli něco je správná interpretace nebo špatná interpretace. Myslím, no. Jo? Jakmile tam neobsahuje ten popis nic, co by fungovalo na úrovni nějakého kauzálního vysvětlení, tak si myslím, že to prostě vysvětlení není, jo? Ještě jenom rychle si můžu říct, že když se vezmu nějaký příklad asymetrické metody, tak vysvětlíme posvátnost kráv z pohledu kulturního materialismu, třeba nějak ekonomicko-logistický metod. Jo, a to je prostě vysvětlení, které je, řekněme, plausibilní, nevím, jak to jde říct, ale mně pořád přijde, že to jako vysvětlení, které přijmeme, byste ho považoval za vědecký, ale mně pořád přijde, že vlastně ta motivace dělat tu symetrickou metodu je jít jako dál, protože my vlastně tady tou jako asymetrickou jako nedostáváme pochopení toho dnešního světa. My jako vysvětlujeme, my máme jako plausibilní teorii, proč krávy jsou posvátné, ale vlastně jako nemáme jako doopravdy pochopení toho cizího světa. Jako. Pokud je o pochopení v tom slova smyslu, že by byli schopni interpretovat motivy lidí, proč tak a tak konají. A tak v tom případě se to může stát pro užitečnou součástí těch asymetrických vysvětlení. Každý, kdo vysvětluje kulturní jevy, tak si musí vždycky, nejdřív musí vždycky mít ten popis. Jo? Nejdřív musí mít vždycky jako deskripci a musí mít pohromadě motivy, které mu ti lidé říkají. Ale uvíznout se na tom nedá, protože když na tom zůstaneme, tak vlastně opakujeme jinými slovy to též, jako přepisujeme to samé. Jako říct, že posvátné krávy jsou, protože souvisí s hinduistickým náboženstvím, neznamená nic jiného, než říct, že posvátné krávy jsou posvátné, protože jsou posvátné. Jo, protože hinduistickým náboženstvím se teda o posvátnosti kráv mluví. Ten popis je důležitý, motivy jsou důležité, znalost hinduismu je důležitá, ale celé to můžeme využít a vzroste naše poznání dně tehdy, když to využijeme v rámci té asymetrického osvětlení. Že to je něco jako biologii, že vlastně se tam v tom případě mísí ty proximální a optimální příčiny, kde v té evoluční biologii se nějaké jednotlivé jednání vykládá, jako že vlastně přispívá k zachování rodu, ale to nic nevypovídá o motivech toho jednajícího, ty mohou být velmi rozdílné a pro život a společnosti velmi důležité. Takže vlastně i to pochopení, jako proč něco dělají, já nevím, proč se vzniká reciprocita,
není vlastně vysvětlením celý. To je jenom částečně, nepochopíme ten jev. A já jsem chtěla říct něco jiného, Martina. Já mám pocit, že ti buď nerozumím. Nebo tam nevidím určitou konzistentnost, protože ty říkáš na jedné straně, a zkusme to vysvětlit, říkáš na jedné straně, že my nemůžeme být nikdy úplně, nebo vždycky jsme jako trošku ekocentriční. Na druhé straně se mi zdá, že jako si chceš stát za tím, že něco na tom je, když tvrdíme, že teda ty lidský práva by měly fungovat. A zase ještě říká, že teda ta kritika tam je celkem oprávněná toho, aspoň se mi to tak zdálo, že stojí za tím, že to je celkem oprávněný nějakého toho, jako toho mocenského jako postoje. Čili ve chvíli, kdy já řeknu lidský práva jsou jenom opravdu jako záležitostí naší etnicity, naší jako nějakého eurocentrismu, tak vlastně ztrácím jakoukoliv argumentační sílu pro to, abych mohla říct, jako, ale my bychom chtěli, abyste teda ta lidská práva dodržovali a pokud je nebudete dodržovat, tak se vám třeba nebudeme obchodovat. Takže mně se zdá, že na tom postoji, jako ve chvíli třeba, kdy teda bráníme něco, a teď zase nechci říct, že by to mělo být jako paušální pro všechno, protože jsou věci, které skutečně jsou záležitostí, jenom té etnicity není důležité prostě za ně jaksi bojovat. Ale ve chvíli, kdy se to týká něčeho jako mnohem zásadnějšího, jako co se dotýká prostě toho lidského bytí, tak v tu chvíli si myslím, že tam je nějaká větší škála, než jenom buď jsme etnocentristi, nebo nejsme etnocentristi, buď je tady ten kulturní relativismus nebo univerzalisté. Třeba mě napadá, že těch příkladů, jak jsem mluvil o těch kulturách, tak jedna z věcí, které jako se jim snažíme vnutit, podle mě celkem správně, jsou věci, které se týkají zdravotních záležitostí, které jim zachrání život, to může být třeba očkování, to může být, mohou být hygienické návyky a různé další věci. A dokonce já teda v tomhle jako ohled nejsem znala, ale vím, že nějaká politoložka dokonce dělala určité výzkumy, rozhodně možná bude i vědět, na to, že třeba ti lidé jako odmítají některé věci, protože je vůbec neznají. Ale ve chvíli, kdy my jim jako nějakým způsobem, jako třeba když padne někde vláda, kterou se to zhroutí, a my jim tam nějakým způsobem jako vlastně naoktrojujeme určitá demokratická pravidla, tak ta kultura se chytne a jde dopředu jako víc, nežli pokud zůstává jako tam jde. Čili teď mi jde o to, jako na kterém stanovisku stojíš. Jo, určitě, jako by, že se tady byla to, jako já nechci mluvit o lidském bytí, to má ani jako nerozumět. A mně jde o to, jakým způsobem se dá rozvíjet lidské poznání. To znamená, to jde o to, o antropologii jakožto vědu. A vedle toho, ale musím říct, že v tomto případě v otázce lidských práv a etiky, my musíme být normálně etnocentričtí. My víme, že je možné, že jsme lidská práva zkonstruovali normy. Historicky víme, že vznikla na Západě, ale součástí nich je univerzální národ. A my s ním nemůžeme sledit, protože jinak se to přestává dávat smysl. My se nemůžeme, to je jako Jardův příklad, že nemůžeme se dívat na někoho, kdo prostě půjče děti a říkat tomu, že jim dělá dobře, nebo že prostě bije ženu, nebo že dochází a říká tomu, že to je spravedlnost. No, to prostě, to by dost dobře nešlo. Takže to je jedna věc. Já nominalismus, protože v tom případě ty pravdu prosazuju jenom silou. Neprosazuju ji díky tomu, že je to pravda. No, já bych se vyhnul tomuhle, jako proč je to pravda? Prostě protože máme nějaký modely a říkáme tomu pravda a to je komplement, že to s úspěchem používáme. Máme kulturu, která funguje, lidská práva, a věda nám umožnila to, že máme jako 20-30 let větší očekávanou dobu života a já nevím, co všechno, co kolem nás máme. A prostě to používáme a tímhle svým způsobem to funguje. Současně ovšem tyhle koncepty obsahují tu univerzalitu. A my z nich jako nemůžeme svěřit, než bychom se vzdali těch konceptů v rámci naší kultury. Za tohle nemůžeme prostě jít, to je ta minimální část toho etnocentrismu, který nemůžeme překročit. A teď, když se vrátíme k tomu poznávání, tak máme prostě domorodou kulturu, my jsme schopni nějakým způsobem ji deskriptivně popsat, my jsme schopni zjistit motivy, to asi není žádná záhada právě proto, že jsme součástí lidského celku. A to nám umožňuje to poznání, o které
kterém tady mluvím, a to jsou ty evoluční modely, které nám ukáží, že prostě, že tady je něco takového jako sdílené lidství, že tady jsou nějaké, že jsou tady nějaké instinkty na úrovni třeba folk kategorií, že naše mysl je ustavená před 12 000 lety a podobně. Jo? Ale já jim nebudu mluvit, právě bych se jakoby bránil tomu aktivismu důsledně, nechci mluvit do života, ale poznání je budováno jinak. Pokud, a jsou na jiné, máme jiné organizace, které pozná, které pomáhají lidem a v tomto prostředí. A naopak se ukazuje, že pokud sám se jde tím způsobem, že se třeba zavede demokracie, nebo se vysvětlí demokracie, tak to nefunguje, ale když se využijí způsoby, které známe z těch experimentů kognitivních, jako to rozpoznání třeba autority a nápodoba, tak to funguje docela zajímavé. Kristina Bicchieri nebo Bicchieri, což je vlastně filozof a antropolog italského původu, tak v Indii je součástí vlastně projektu, který se snažil šířit hygienu. To jsou vesnice, které nemají... Je to antropoložka i filozof, no. A zabývala se normama, ale takovým jenom normativy toho, a byla tam, myslím, že Jarda o nějakém článku má, že nesouhlasí s jejím pojetím normativy. Ale ten konkrétní případ je následující. Je to, myslím, jsou tam oblasti, ve kterém to etnikum nemá vyřešený problém s odpady. Že klasicky prostě zadělá oblast, kam okruh létne a šíří se nemoci. A my se pokoušeli je prostě naučit na záchod. A nepomohlo, dodali jim teda tojky nebo něco na způsob, nepomohlo vysvětlování, přesvědčování, vůbec nic. Po chvíli se každý si prostě do toho nastěhoval, no, udělal si z toho skladiště. Pomohly dvě věci právě díky té znalosti. Za prvé teda jako získat participaci těch, kteří jsou rozpoznáváni jako autority, a potom vytvoření soap opery na tohleto téma, které se to povíšlo. Jakmile to lidi začali pozorovat, jakoby koukat se na to v televizi, kde vlastně bohové užívají dojky v uvozovkách, jakože, tak tam vznikl vlastně model, který se začal být daleko úspěšnější než plakátování, vysvětlování a ty věci. Takže je to poznání, které je nejenom, je to prostě nějaký způsob, který jsme vypracovali, který je spolehlivější než ten jiný. A symetrická interpretace podle mého má tu chybu základní, že nevede k spolehlivému poznání. Pokud se nějakým způsobem propojíme tam, kde jsme asymetriční a kde teda získáváme nějakou míru spolehlivosti, tak to může přinést výhodu. Když se to nepovede, nepovede se to. Ale jako ve společenských dějách zatím nemáme Darwina ani Newtona. Ale kdyby se to povedlo, já bych myslel pořád máte pocit, že by to bylo fajn. Jo, dává ti to smysl tam hodně. Děkuji, nesouhlasím, já to mám otázku. Já se moc nerozumím, mě to připadá, že říkáte oba jako skoro to samé. Já, jako, tak moc nechápu ten rozdíl. Rozdíl je v tom, že vlastně Martin říká, že ho nezajímá ta aktivní, ta lidská část, že ho zajímá to poznání. No, dobře. Ale když řekneme, že vlastně to naše poznání je jenom vázané k naší kultuře, nemá ten univerzální dopad, tak ztrácíme sílu argumentu a ta aktivní část se stává prosazování. Ale to neříká přece Martin. On říká, že jsou věci, které my musíme hodně brát jako univerzální, ne vázané k naší kultuře. No ale bereme je, protože k nám patří. Se to nemůžeme vzdát. No. No. No, ale... Myslím, že to není řešení. Já jsem tady nasbíral pár takových trochových poznámek, jedna úplně jako... Na okraji jsem četl nějaký výzkum efektivity těch karitativních činností v té Africe, co zakládá nejvící hutu a tak. A tam jako vyšlo, že skutečně nejvříšnější věc je určitě budovat ty zákony. No. No, ale chtěl jsem říct jinou věc, s tou symetrickou a nesymetrickou interpretací, že jo? Já mám tak jako my můžeme, tak jako Hitler si myslel, že Židi jsou menice. A může být velmi zajímavý zkoumat, proč si to myslel, že jo? Jak to souvisí s jeho jinýma přesvědčeníma? Jak z jeho pohledu vlastně se to mohlo jevit nějak jako racionální, jo? Můžeme si ho snažit v tomhle smyslu pochopit. A nepotřebujeme k tomu, aby jsme tu větu, že Židi jsou méně cenní, považovali za pravdivou. To jako je
je podle mě jako smrtící a to se mně zdá, že je ten problém jako s tím ontologickým obratem. Jo, no, jo. Ale ještě si můžu jednu poznámku, když říkal Matí, že to může být nějaký jako problematický důsledky. Já si mě může, ale když se tady to Matí podáváš jako nutně musí, protože jakmile budeme aktivisti v tom smyslu, že jako nemůžeme říkat, nemůžeme být paternalistický a současně nemůžeme buď říkat nic špatného a tak, tak velmi zjistíme, brzy zjistíme, Martin předváděl na tom příkladu, že oni sami o sobě říkají špatné věci, tak začne bránit jim je říkat, že a za chvilku prostě je bude řídit, co mají a nemají dělat, aby naplnili ten náš ideál a bude to přesně opak toho, z čeho jsme začali. Asymetrie. Asymetrie. Mně právě přijde, že ta pointa je ale v tom, že my nemůžeme podat kauzální vysvětlení, proč si Hitler myslel, že Židi jsou méně cenní. A to je ta pointa, že my to nemůžeme. No, jako možná můžeme, ale není, taky nás může zajímat to jako notativní, nebo ty důvody, to taky. No a já si říct, že to symetricky je zajímavější, protože kauzálně vysvětlit, proč si Hitler myslel, že jsou Židi méně cenní. Co by to znamenalo kauzálnosti? Právě že je kompatibilita. Můžu, no. Tak co by mohlo znamenat, že měl nějaký specifický, teď to řeknu trošku jako přeháním, ale nějaký specifický duševní poruchy poškozenou nějaké část mozku, to je samozřejmě blbost takhle, ale takhle nějak v těchto termínech by to kauzální vysvětlení mohlo vypadat a mohlo by být nějaká třeba zajímavý. Mimochodem existují aktivisti jako zase pravicového typu, který přichází do té Ugandy, jejich člen byl pastor, který se jmenuje Scott Lively a ten napsal knížku Pink a Pink Nazi a ten vlastně tvrdí, že nacisté byli homosexuál, že homosexuál reprezentují v jeho očích jako zlo. A už to není jako židovo-bolševické spěknutí, které vede svět do říše satanovi, ale je to židovsko-homosexuální spěknutí. A tvrdí, že Hitler neměl rád židy z toho důvodu, že byl nucený, jako když byl ve Vídni prostituovat se, těmi zlými židy byl nucen prostituovat. A oni rozlišují mezi hodnými židy a zlými židy. Zlí židy to je jako Soros a ostatní, a to jsou ti jako universalisté. A pak jsou hodní židé, kteří jako trvají, jako to dám autorocní židé, trvající na starém zákonu. A Pink Svastika se to jmenuje. Pink Svastika už asi čtvrtý vydání. A je to jako hodně, je to volný studovatelný návrh. A to bude jiný čtvrt. Jakoby tohle to, že Hitler si myslel, že nenáviděl židy. Pochopíme jeho rozpoložení, pochopíme jeho motivy, pochopíme kontext, ve kterém to dával. A tohle je něco na úrovni, ale pořád ještě asymetrické. Symetrické bych chtěl říct, že přistoupíme na tu myšlenku, že Židé jsou špatný, může být správný. I tohle je interpretace, ale asymetrická. A výhodu toho, myslím si, toho mého návrhu je, že to zpracujeme na úrovni mikromodelů. To znamená, že budeme zkoumat, jakým způsobem se rodí vlastně xenofobie anebo rasismus tohohle typu na úrovni těch kognitivních experimentů. A zároveň to můžeme zapojit do těch makromodelů, když poznáme, jakým způsobem právě to vnímání toho druhého jako méněcenného může hrát v třeba skupinové evoluci. Jo? A mně přijde, že v tomhle jsme jako umí rozpor, že je důležitý tohle to zapojení. Ale že ta úplná symetrie, když bude prostě souhlas na jejich straně, tak to znamená, že jako není až tak úplně možná, protože bychom v tomhle případě právě museli říct, Hitler tvrdí, že Židé jsou méněcenní a já musím říct, že to je tak správně, protože v jeho světě to bylo tak správně. Jo, a to se dostáváme do relativismu, že prostě a tam nemůžeme úplně jít, jako říct, že nacistická morálka jasně, že tam byla, je zajímavý zkoumat, jak byla posunutá, ale těžko můžeme říct, že byla správná. Jo, nic tam nemůžeme. Teda na to může navázat. Jako myslím si, že se ukazují zajímavé věci v té debatě. To symetrické a asymetrické to je opravdu důležité. Že ty prostě chceš říct, že ty ontologisté tvrdě trvají na ty symetrické interpretaci. S tím já bych souhlasil, že asi problém zase je to samý u těch zvířat. Kdybych začal přesně myslet jako šimpanz, tak už vám o tom šimpanzi se ti vůbec nic neřeknu, protože jsem blázen. Ale tím se to zase nebezpečně jako zjednodušuje, podle mě.
Nebo ještě takhle, aby bylo jasno. Mně se jako taky líbí prostě teorie vědeckých způsobů vysvětlování. Akorát si nejsem jistý, že to je prostě jako správný nástroj na všechny ty věci, s kterými se ty antropologové setkávají. A zkusím říct proč, jo. Tak ještě jednou k tomu Hitlerovi, to je takový chytlavý. Tak přesně si myslím, že i jako tím, jo, ten mikro přístup to bylo taky, co říkal Jana, prostě zkoumat jeho mozek, jestli náhodou neměl nějaký druh prostě funkční poruchy. Jo, ale prostě, když třeba budeme jako chtít zamezit tomu, co se tehdy stalo, tak já si opravdu myslím, že je jako lepší cesta snažit se jako pochopit tu psychologii ne Hitlera, ale těch lidí, který on taky fascinoval. No. A to neznamená, jako, že se tím staneš, že to budeš schvalovat, ale že máš nějaký prostě na to i třeba intuitivní jako názor, co se v té hlavě jako děje. Umíš to popsat, ale tady to jsou věci, jo, schválně říkám to intuitivní, tady to jsou pak věci, které se popisují kolikrát líp jazykem zase třeba toho, jako toho člověka, který je do toho terén. A který prostě nemá nějaký jako velký teorie, který, skrz který to dělá. Jo, a ještě jednu věc, která s tím souvisí velmi podobně. Ten problém toho uhraní. Jo, to je něco podobně. Můžeme říct, že prostě Němci byli uhranutí Hitlerem. Jo. A teď prostě, co znamená, když řekneš, jo, přeneseme si teda do nacistického Němce. A prostě ty máš pocit, že ty Němci jsou opravdu uhranutí buď Hitlerem, nebo celou tu ideologii a takhle. A ty jim prostě budeš říkat, to je nesmysl. To je nesmysl, to není racionální, není to eticky správný. Když takhle k tomu budeš přistupovat, a ještě nebo bys to celý popsal někde prostě v Austrálii skrz nějaký kognitivní modely a takhle, tak se úplně jako mineš prostě s tím, co se tam děje. Tam není vůbec žádný, ten paradox tam zůstává tak tvrdě, jako tam jako je v té Moorově formulaci. Tam ty se zbavíš jakýkoliv možnosti nějakého překladu toho psychického naladění, o který jde především prostě. Nezprostředkuješ psychické naladění těch Němců, těm lidem, kteří obývají liberální prostředí Austrálie. A stejně tak těm Němcům, se kterýma bys tam mluvil a říkali, že jsou iracionální, tak vůbec jako nezprostředkuješ prostě výhody toho přístupu založeného na nějaký osvícenský racionalismus. Já. No, ale prostě... Ne. Já jako nechci být chápoštou vědy. No, to není jako věda, není šestnáctý jako nástroj. To je prostě nástroj poznání, který máme a který nám něco umožňuje. A to, co nám umožňuje, co je zajímavé na vědě, že nám umožňuje předjímat ty budoucí rizika. V případě toho uzavřeného symetrického postupu, to má tu nevýhodu. Že se to vztahuje jenom na přesvědčení, intence a touhy, které už byly, které jsou hotové. To je ta bída toho historického poznání, že jako všechno to vysvětlujeme jenom zpětně. A to, co ty říkáš, že to by třeba i varování do budoucna, tak jakoby Hitler se nebude muset pojmenovat znovu Hitler, že jo? Ale Hitler tebe pochopíme, jakým způsobem to může vyžadovat na makro a mikro úrovni ve spojení s tím středním popisem, tak jsme schopni, bychom měli být schopni předjímat rizika do budoucna. Jo? To je jako výhoda tohohle z toho případu. A zprostředkování jsou dvě věci. Buď tedy ještě další věc poznám, takže že to je psychologie, psychologický pojetí, tak to už je asymetrický problém.
To je normálně psychologický aparát, máš na to takovou představu o tom, jak psychologie funguje a provádíš asymetrickou interpretaci. A to jsme se shodli, že teda to je vlastně asymetrický přístup, ale prostě jo, jako ta psychologie, která by se zabývala třeba masovým bludem, jo, nebo něco takového. Já prostě mám pořád ten dojem, že jako, nebo když pak chceš detekovat v nějakém národě, jestli už teda podíle tomu masovému bludu nebo ne, tak je to zase spíš skrz to, že jsi v tom národě byl, jo, vidíš, co se tam děje, než to, že bys aplikoval nějaký propojení nějakého mikromodelu a makromodelu. Existuje zhruba 150 let stará slavná kniha Gustava Le Bona Psychologie davu, a od té doby spousta jako dalších samozřejmě knih, jako, která podle mě, až jsem to čet, tak jsem byl tím úplně jako unesen, protože přesně pochopíš tenhle ten fenomén toho hrnutí, že mně se zdá teda, aspoň mně to jako připadá. To znamená, že mně se zdá, že z tohohle pohledu, jako tyhle ty jevy můžeš velmi dobře jako studovat a v nějakém smyslu pochopit. Samozřejmě pokud budeš něco jako v cítění, tak ti možná pomůže spíš nějaký elektristický stvárnění, to je pravda, že jo, ale tohle to ti opravdu prostředkuje nějaký podle mě docela hluboký pochopení. Jo, a ten Lebon by se řekl, že byl asymetrický. No jo, určitě, jasný, to je normální. Jako... Tak jsem právě chtěl říct, že tady proto to samozřejmě se nevyčerpává, jako věda je prostě věda, že jo. My nemůžeme jí obvinovat z něčeho, co prostě nedělá. To se nevyčerpává, to není univerzální nástroj, a nevyčerpáváme svou kulturu. Právě romány jako filmy v tomhle tom mohou být daleko zásadnější pro zprostředkování prožitku. Jo, nebo navození toho požitku, ale pro poznání mi přijde, že tvrdit, že společenské vědy jsou úplně jako stranou a jsou jenom interpretativistický a měly být symetrický, znamená, že je prostě izolujeme a uděláme z nich něco, co nám nezprostředkovává poznání. Tak tam nejde k tomu, že bychom akumulovali poznání. Jo. Ta motivace je etická, kterou může narazit sama na problémy, že prostě vede ruky k tomu, vede vlastně k protimluvům a vede k tomu, co jsme tady, na co se ptal Matěj a o čem jsme tady hovořili. Mně to přijde jako takový závěr. Tak děkuji.